Vážení a milí televizní diváci, vítám vás u obrazovek. Já tedy opravdu nevím, co nám naši předkové sdělují lednovou pranostikou. V lednu zapec si sednu. No tak myslím, že tahle moudrost už dávno neplatí. A určitě ne pro náš pořad. Dnes totiž navštívíme sběratele knoflíků, podíváme se na modely tramvají a samozřejmě budeme vařit a něco hodně zajímavého. Knoflíky už léta sbírá pan Ivo Tomáš a tak jsme se za ním vydali. Tak má sbírka, potažmo původně sbírka mého otce, začala někde kolem roku 1974. Bylo to v době, kdy těch možností ve sbírání tolik nebylo. První knoflík, který se mému tátovi dostal do rukou, byl knoflík naší československé armády, knoflík se skříženými římskými meči a jednalo se o takovýto knoflík, kterých samozřejmě já už dneska mám na 180 kusů a každý je jiný. Zajímavostí u toho je například to, že knoflíky správně zobrazené mají skřížené meče umístěny tak, že vrchní je levý. Tady vidíte, že vrchní je pravý a jsou to knoflíky vyráběné za druhé světové války v zahraničí. Tento, který není nějak moc výrazný, tak je to knoflík vyráběný v Sovětském svazu a tento je ve Francii, kde si se symbolikou nedělali velkou hlavu a vlastně ty meče prohodili. A nyní vám ukážu část kolekce těchto uniformních knoflíků, které jsou s již zmiňovanými skříženými meči. A tyto knoflíky byly převážně vyráběné na našem území, nicméně za druhé světové války se podílely spřátelené země. Tady vidíme raznici, z které se razily malé knoflíky s těmito skříženými meči pro naši armádu. Mým hlavním sběratelským zájmem v současné době, co se týká knoflíků, jsou šlechtické livrejové knoflíky. Jsou to knoflíky, které se používaly od konce 18. století vlastně do konce první světové války, kdy byla u nás šlechta oficiálně zrušena. Nyní bych ukázal detail jednoho velkého knoflíku, obrovitého knoflíku Dietrichsteinů, kteří mají ve znaku nože na vinnou révu. Další zajímavý knoflík je knoflík, který patřil Kateřině Vilemíně Frederice Benigně vévodkyně Zaháňské, která je na jednom erbu a na druhém erbu je znak hrabat Schulenburků, byl to její třetí manžel. Knoflík pochází někdy z let 1815-1825. Toto je knoflík ČSD, Československých státních drah, a zde je opět raznice, kterou svého času Národní podnik Kohinor tyto knoflíky razil. Jednou ze zajímavostí je soubor knoflíků z bitvy na Chlumu u Hradce Králové roku 1866, kdy proti sobě válčila pruská a rakouská armáda. Zde je například knoflík, který byl zasažen, respektive jeho majitel byl zasažen šavlí a odnesl to i tento knoflík. Pak jsou zde knoflíky vykopané v lese Svíp, který je na místě, kde ta bitva probíhala. Jsou to torza. Je to poměrně už dlouhá historie. Další zajímavostí, kterou se můžu pochlubit, je takzvaný seržant major. Jedná se o mosaznou pomůcku, kterou používala anglická armáda a byla to pomůcka na čištění knoflíků, které se čistily přímo na uniformě. Tudíž pomůcka se nasadila na knoflík, vzal se příslušný kartáč a vzhledem k tomu, že knoflíky měly silně pozlacené, vyčistili se, neušpinil se samozřejmě oblek a knoflík krásně svítil novotou. Má sběratelská činnost má samozřejmě širší význam než jenom skladování knoflíků.
Jedná se mi o mapování historie výroby knoflíků na našem území a zachování historických skutečností pro další generace.